Vítám vás u mého prvního videa. Tady si zahrajeme Minecraft Tekit. Počkejte, já si to jenom pustím. Zase totiž někdy mi to nenaběhne. No, nahrávej se. Minecraft Tekit. Login. Tady píšou Minecraft Technik, když se tomu říká Tekit. No, já si to vlastně vytvořím nový svět. A budu tady vlastně tak hrát a víte? No, takže počkáme, než se to naběhne. To si Google do lišty. Zkouknu jenom, jak to vidíte vy. Tak bych to myslím mohla dát radši do lišty. To. Ještě. Mojank. Sek. Seknutí. Jak to? Aha. No, do lišty hra jednoho hráče. Vlastně tady vlastně je více věcí, například nové koleje, kuš, dračí vejce, spawnery a tak dále. Jsou tu věci. No, co bych ještě dal? No, nic, zatím počkáme, než se to nabuduje. Pak si možná zahrajeme kreativ, anebo hardcore. To je vždycky doba, než se to načte. Aha, takže tady to bude takhle slyšet nejvíc. To já se budu mít úplně u pusy. Jenomže ty sluchátka jsou takový, že se to špatně dává k puse. Potom to bylo správně. Savinčunk. No, už bys měl tu generující úroveň mít hotovou konečně. Co to je? Strom? Vlastně tady mám mapu nahoře. Jdou tu slyšet i ptáčci. A já nevím, kolik toho vy uvidíte skrz to, že děda má takovou malou kameru. Vlastně je to i vulkán, který vám teď ukážu. Lagy. Takovýhle velikánský vulkán. Tu a je. Vidíte? Taková sopka. Vlastně.
A vlastně ten Tekit je, myslím, lepší než ten normální. Já mám tak ten normální, ale mně se zdá ten Tekit lepší. Ano, já vám ukážu, jaké věci. Vlastně, když dám Ečko, tak tu mám spawnery, nové kosty, okna, někde aj mám tu mikrobonky, televize, diamantové truhly. Je tu prostě spousta věcí. Nové stromy přibyly, potom svolávač deště, no a takové další věci. Tvary jsou stejný, jsou i nové barvy brnění a takových. No a já si vlastně můžu přepínat, jestli chci mít kreativ, nebo životy. A já mám radši kreativ, že takhle vždycky skočím a nic mi to neudělá. Jenomže se mi sekají ty zvuky, když nahrávám. To mě štve. Jsou tu nové zvuky, jako třeba zvuky ptáčků, v noci cvrčků a takové další zvuky. Víte, tu přibyly nové zvuky, které vlastně to má vypadat jako, že ve skutečnosti jdou v noci slyšet i žáby a takové věci. Já vám, možná to uslyšíte, já nevím, ale dám noc, přepínám den, noc, tu aj olej, můžu vykoupat v oleji. Těžko se nachází vesnice a nejhorší je to, že když umřu v hardcodu, že se mi ten svět vlastně vymaže. A tady je třeba ta nová rostlina, jedna rostlina. Stromy nepoznám, jestli jsou to ty nové nebo ty staré, to vypadá skoro stejně. Jo, ale bloky tu jsou. No, tak dám ten. No, jistě prci, je to klíč, třeba floppy disk. Jo, barevné ploty, kamera, vysílačka, batohy, shnilá pšenice, kapsičky, brnění nové, kůž, pistole, harpuny, co to je? Jo, dynamit a takové různé kravinky nové, prsteny, nátěrky na barvu, zase nové brnění, spawnery, to znáte, tu i dračí vejce, kde je zas, musím napsat dra. Tadyk. To vyhodím. Je to vlastně podobné jako ten normální, ale taky můžu si dát tu vajíčka, ale mě štve to, že oni se nevylíhnou. Ty vajíčka jsou k ničemu. Jo, ještě vám něco ukážu. Co to ještě přibylo? Na poušti jsou žluté včelí úly, pak jsou tmavě zelené, bílé, nečužnami prasomuté, letové hodím drakčí vajca. Jsou tu nové věci. No mně se to zdá, že to je lepší. Tu více hor. Zombici mě taky štvou.
jako, že se tady nedá vypínat zombíci. Ani psat. Ale je tu i novity, bloky. Vlastně můžu si přepínat, jestli chci mít životy nebo nechci mít životy. Nová zvířata tu nejsou. Tak kdybych znal nějaký ten mod, jak má můj bratr, nevlastní brácha, má mod. A on tam má vlastně koně, může těm koním dát brnění a takový. A já to vlastně nemám. Takže kdybych to měla, tak bych vám ukázala i slona, žirafu, jednorožce Pegase, srnky a taková různá zvířata. Potom je tady třeba ještě to je podle toho, jakým to je. Víte, tady je třeba nový dá se zničit čímkoliv, když máš nesmrtelnost, tak se zničí, ale nic si z toho nespadne. A to ničíš třeba zlatým, něčím, čímkoliv to ničíš, tak ti z toho nic nespadne. Tak to mě vždycky stojí na tom úlu. Tam začíná, myslím, zase poušť. Nebo co to je? A vlastně nejlepší je tady třeba mikrovlnka, já vyhodím tyto kraviny, to mám tu k ničemu, vždycky štve na tom začátku. Ptáček, zase řve, pardál. To třeba, toto vám ukážu, jo, můžete mít třeba 111 věcí, ano. Ukážu třeba nové věci nějaké. Dá se i portál do Endu jen tak dát. Třeba vám ukážu toto. A už nic. Koukejte, tady máte vlastně takhle. Třeba jako na chodník si můžete tak. Nebo tu máte taková okna. Ležet. Nebo tu je takovéhle okno. Mikrobanka nebo televize. Jo, tady je, myslím, televize. Někde i počítač. No už řvou svrčci, žáby zas. No. S Bohem.